Takže čus, tady Michael z kanálu ProjectGamer.cz a vítejte u mýho dalšího partu ze hry Mafia 2. V minulém díle jsme vlastně postříleli pár macňáků a dneska se vydáme prodat tyto krásné káry k Derekovi do doku a pak ještě určitě začneme další misi, protože tohle už myslím bude takový závěr té mise vlastně. Prodáme to, půjdeme se domů vyspat a konec. No mimochodem, ale to ty osmikuje. Vypneme muziku, protože docela mě ruší, abych pravdu řekl. No a každopádně určitě to... Si napište o to, jestli chcete od Telltale Games nějaký hry, třeba dejme to ten Minecraft, jak teď vyšel od Telltale Games, od tvůrců vlastně The Walking Dead, The Wolf Among Us, Game of Thrones a takhle. Určitě mi to teda napište. No a každopádně, teď tu hezky jedeme. Tyjo, to je ale docela rychlost, hele. Wow, to je rychlo, nevadí, přejeli jsme na další odbočce. To je fakt ale rychlost, police. Moje poměr. Hlavně, že smykuje, tyjo. Ale asi je nemáme tolik poškodit, si myslím. Nevadí, mimochodem, dneska zase Rockstar, minule jsem ho myslím měl taky, jak jsem byl hyperaktivní trochu, jak mi ten hlasil, tak třeba to dneska bude znovu. Jednou rukou se řídí fakt blbě, takže mě za to nehejtujte, prostě řídit neumím, ale tak nevadí. Bacha. No co, toho si nikdo nevšimne. Myslím si, že bude lepší si ho tu ještě tady u autoservisu opravit. Hej, dobrý večer. No, dobrý večer, i když je ty vole skoro dopoledne nebo odpoledne, nevadí. V auto, opravit auto, dáme si ženu nám. A co? My máme jenom 90... My máme do 90 dolarů, jako vážně. No tak to nechci už, opravdu mi to stačilo, chtěl jsem si všechno jakoby zvýšit, jiný kola, tak nevadí. Jedeme dál, jedeme jako profesionální řidiči, třeba se vám to povede, tímto zdravím TGP.cz, nebo jo, ta zkratka jeho, protože to mám rád, teď mi pípnu Facebook, možná jste ho slyšeli, nevadí. Mimochodem mohli jste si všimnout na začátku, že mám intro. Ano, na každou hru, kde ještě neví, budu mít jiný intro, něco jako Agraelus, ale tohle není copyright, každý může mít jaký interakce, ale pokud prostě to někdo berete jako copyright, tak se vám omlouvám, ale já to prostě takhle chtěl jako taky dělat, takže mně to takhle přijde jako nejjednodušší nápad. Takže opravdu mě za to nehejtujte, že prostě kopíru a tak, kde tohle se nedá počítat jako copyright police, ano. No, stejně nedohodíte, vyšulini. Tyjo, ale tady někde bude ta odbočka dolů. Tady, myslím. No, ztratil jsem je. Wow, už jsme u doku, fakt rychlost. Tohle auto miluju, pod teď. Ale já si to vemu jako pan s kratkou. O, pojď, wow, to je zkratka, co? To bylo vtipný, tyjo. Doporučuji vám všem Rockstar Apple, jabko, ten zelený Rockstar, vážně dobrý. Vystoupíme a prodáme. A skočit, naskoč na to. Tak ne, to nejde, on ti prošel. Dej Edimu jeho 2000 dolarů, no tak ještě za Edim bude muset. Ale jinak to je všechno. Jo, mimochodem, kdyby vlastně jsme na mě 90 dolarů, jakože bychom měli třeba 0 dolarů a teď bychom získali jenom těch 1950, asi tak těch 50 dolarů musíme získat tím, že prostě něco vykradneme a takhle. To prostě jako bychom pokračovali. Takže to bychom si nezískali, jenom tím vozem. Já jsem normální kšulin. Hej, ale to není možný. Lidi, zapte mě normálně. Dobrý. Teď mě už doufám nezapte. Nezabijete. Kámo, uhni. Uhni. Já nejtroubím, se na mě otočí jako Rayleigh. No ano, šulin. A tady projedu.
Wow. Omlouvám se, že tu krkám, ale já musel. To víte, Enerjak taky dělá s člověkem divy. Mimochodem, teď jsem chtěl něco ukrást, no nic. Tu nehodu mu zaplatíme. Klidně, kde se teď vykradneme peníze, takže tady. Kolik? Oh, no tak $10 si budeme muset ukrát, nevadí. Si to vykrademe tady v tom obchodě s oblečením. Teď jsem to měl v plánu, že jo? Takže nevadí. A teď vidíte, že nám to ukáže? Pokud nám to něco ukáže? Dejedy mu je o 2000. Tak nám to jistě ukazuje, no, ale jako pochybu. Dobrý večer, pane. Ne, slevu nedostanete. Schovejte. No. Na vašem místě bych i s tou zbraní vypadla. Tak takhle prostě zamíříme. V případě, že tě... A potom, jak odejdeme, tak ona začne volat. Vidíte to? Už zvedá telefon. Nevím, možná uslyšíte. Ano. Teď jí tak. A za chvíli prostě, jak by les, odejdete a pak se po chvilce vrátíte, tam už vidíte tu policii, anebo pásky. Nevadí, to okýnko si klidně takhle to, doufám, že mi... ti jsou slepí, jsou přímo naproti mě a neviděli mě, to je dobře. Tak jo, jedeme. Kolik máme? 2098, no tak ta byla na tom dobře, když jsme získali... Počtář, já, počtář, no, nevím kolik, to je jedno, prostě několik dolarů. Snad se vám opravdu ta Mafia 2 líbí. Mimochodem, jo, tohle bych málem zapomněl, TGP.cz, vím, že na tohle video koukáš a tímto ti moc gratuluju. No, můžu tě taky já jedu úplně špatně, tak si to objedem, máme času dost. Tak ti chci ještě pokratulovat k nějakým odvedům určitě, který tě nabili, ale chci ti hlavně poděkovat za to, jak jsme udělal tu profilovku na ten channel. Opravdu se mi to líbí a určitě budu moc rád, když spolu takhle někdy bude spolupracovat, protože opravdu jsi dobrý youtuber, má asi 530 odberů, dejme tomu, a fakt se mi tvoje videa hodně líbí. Takže určitě s tebou někdy v budoucnu, pokud by ti to nevadilo, někdy něco natočíme nebo bude spolupracovat nadále, protože bylo by to náhodou bezva, kdybychom oba třeba jeli na 4Fans nebo tak. A určitě bych byl hodně rád, no, kdyby to takhle nějak vyšlo. Akorát já mám bohužel zatím jenom těch 15 odběrů, ale snad to časem nabyde. Snad to časem bude přibývat, takže kdo teď je poprvý na mém kanále, tak tímto zdravím. Určitě později budu natáčet nějaký občasný vlogy nebo takhle. A nějaký střihy z něčeho, třeba funny momenty určitě a... No a určitě i nějaký možná kratičký filmy s někým, kdo by chtěl se mnou třeba bych možná je natočil. A tady mám dá už jedýmu ty peníze. Otevří dveře a tady. Na zdraví. Takže? Tady jsou. Toto se výborně. Zase ani feťáci. Teď vědí, že si mají dávat bacha. Jo, přesně. Tady máte podíl. Dík. Potřebuješ od nás dneska ještě něco, nebo je to všechno? Musím se o něco postarat. Ne, dneska už nic. Kdyby něco, tak zavolám. Ty se musíš o něco postarat, Joe, jo? OK. Hele, co ty? Dnes pro vás už nic nemám, ne? Nebo něco takového řekne. Kurva, vy to, jak to vypadáš? Ty smrdíš hrozně. Ale, tak, whisky, to je takový tradiční pití whisky. Díky. Nazdar, chlapi. Uvidíme se příště u další práce. A teď teda jedeme domů. Tak. Nastav policajte. Tak jo. Teď pojedeme hezky domů, vy to se vyspí a hned se vrhneme ještě v tomhle dílu na další misi. Tohle myslím byla mise divočáci. Tak devítka, nevím jaká mise, ale desítka je pokojová služba.
Já jak tu prostě na vás mluvím, tak ani nekoukám moc do tý na mapu tady. Wow, ty jsi hezky uskočila. Nevím, málem tě přejel auto, ale jste si zboukla do zdi. Oh shit. Oh my god. Doufám, že fakt se stanu jednou slavným, protože to je takovej můj vedlejší sen. Ten můj druhý sen je být policistou. Jestli to takhle můžu říct. No v podstatě je to sen, protože já nevím proč, ale hrozně se mi to povolání líbí, že já mám rád i takový ty akce. A já jsem vlastně už od prvního stupně chtěl být policista, takže fakt by byl rád, kdyby byl. Ale 80% lidí propadá na psychotestech, takže jako zkusím si věřit, ale nevím. Teď ještě budu muset vybírat bohužel střední školu. Takže tak no. Ale tak snad všechno to dám. Teď se vrátíme zpátky do hry a budeme se bavit hlavně o hře. Jinak ještě. Ty vole, jak to auto převrátil? Ho! No a mimochodem, omlouvám se za občasný zádrhy nebo tak, prostě mě to ještě tolik nejde, musím se do toho taky vžít. A určitě Bizo začnu nějakou další sérii, možná fakt Minecraft Story Mod, nebo jak se ta hra jmenuje. Bych možná tu hru začal, no. Od Telltale Games, protože ty hry se mi líbí. A kdybyste chtěli třeba Game of Thrones nebo tak, tak určitě začnu. Zavřeme ty dveře jako slušný lidi, aby nás to někdo po noci nevykradl a lehnout si na postel. A začínáme další misi. Kapitola 9. Drsňák a účetní. Outtown 6. května 1951. Vy to nějaký striptease tu můžeš předvíc, mě to ani nebu. To znělo jako když jsem gay. Ne, nejsem, ani tak nemluvím. No, kdo mi teď volá? Já už zapomněl tady to volání. Lido, máme tady problém. Popadni boufeč a stav se za mnou do baru. A nezapomeň si vzít pořádný auto. Jasně, hned tam. A mám po nedělně fláka. A mám po nedělně. Jo, tuhle lašku si taky pamatuju. Tak jo. Něco, co si klidně zašpiním. Pošel jako na motorkářské hadry. Nebo že bysme ho vrátili zpátky do školy. Nebo Zvita uděláme takovýho komboje. To bude méně Vito komboj. Hele, ještě jsme ho viděli. Hej, chlapi, narušuješ policejní vyšetřování. Tady policie, tohle je poslední varování. Otevřete ty zatracený dveře. Tak proč je nevykopnou? Fakt. Asi nejsou na to. A tahle tu dělá co? Ta má být u Joe'a sakra, aby viděla jejího velkého pelikána. Nazdar, pojď. Nějakou bitku po ránu, to mě rozsvičí. Vemu si tě? Dodělám tě. Knockoutis. No, policie tě chce zatknout, ale co já s tím jako? Tam ten jde před dveře. Ani se nehni. Tyjo, tu jsem ale srazil, to by už po mně střílej. Tamto si za mnou běží, jakože. Proč ne, že jo? Určitě ho dohoni. Nemyslete a ty dvojí smysly. A co tu jako děláš ty? Stejně po mně nejdeš. Možná jo. Prý, stejně po mně nejdeš. Možná jo. OK. Stejně mě ne... Ty tyhle jsou nějaký rychlí. A rychle. Ne. Ne. A jak vyjdeš? Tak ten je inteligentní, no. Čau. A takhle to dopadá, když neumí
být panem policistou. No, fízlové, Benga, propaganda, bych je zbyl všechny. Tak lidi, doufám, že vás pořád, říkám to teď už po několikátý a říkám to taky v každém díle, jak jsem vám řekl. Doufám, že vás moje videa baví. Pokud ne, tak mi napište, co vylepšit, klidně. Aby byl víc zábavnější, vtipnější, aby jsem se bavil o daném tématu. Fakt mi to napište, co byste rádi chtěli vědět a já v to hned v dalším díle řeknu, protože takhle, když mi napíšete třeba o čem mluvit v příštím dílu, nebo takhle o nějakým určitým tématu, o čem byste chtěli vědět, nebo mi napište otázky, já vám je zodpovím v dalším díle. Protože já takhle už pak nevím, o čem si povídat, že jo, protože se do toho vážně musím žít a bo je celkem těžký, jakože hra Mafia a říkat něco zrovna k tomu. Protože kdyby to šlo, tak prostě, nevím, já už můžu akorát potom říkat třeba, hele, tamhle hezký chlap a takhle. Hele, ten jsem právě okolo auta. Zdraví. Já nevím, fakt. Hej, Vito, chci tě někomu představit. Vito, tohle je Carlo Falcone. Falcone. Rád vás poznávám, pane Falcone. Vito? Mhm. Tak co, Vito? Co si myslíš o Albertovi Clemente a Lukovi Gurinovi? No tak, upřímně řečeno, pane Falcone, ti hajzlové se mě pokusili okrást o 5000 babek a potom mě nechali hnít ve vězení. Přesně. Protože ti dva se na nás chystají zaútočit. My na je už taky, budeme připraveni. Něco udělat dřív, než nám stačí nějak otrávit život. Lidi, prosím vás. Nezávidíte mi, že máme nežák. Já vám na každý, odteď vám na začátku videa budu... Odteď vám na začátku každého videa budu říkat, normálně udělejte si chipsy, udělejte si, kupte si nežák a koukněte se na tohle video, protože abyste pak nezáviděli, že já máme nežák a vy ne. Lidi. Jděte si ho koupit. Říkám vám to sice teď, když za 13 minut zhruba končím. Potřebuju, abys na něj počkal před Freddym a sledoval ho, zjistil, ale jestli to udělal on. A pak? Pokud zjistil, cítím se tvrdě už. Oddělej tu svět. Se nechápu, ty frajky namachrovaný, úplně ulízaný, v té jdou takhle ramena, ty vole, takhle, že neprojdou ani dveřmi. O našich operacích. Tam myslíš, že... se to budu vytahovat, já s valama, který moc nemám. To má maximálně od fepování, jestli víte, o čem mluvím. Žádný problém. Je na sám, ale základ tam mám, základ tam mám. Jasně. No, neřeknu. Tak jo, počkej se na Luku před Freddy Oberem. OK, jdem tam, možná ještě Lukio teda budeme sledovat, to možná ještě uděláme v téhle misi. No, v tomhle partu, ale v příštím partu budeme teprve střílet. Jakože... No, stříle, no, v podstatě jo, příštím prostě partu bude už to akštější, teď já vím, nej to akštější, ale každý díl nemůže být akštný, to jako takhle vám řeknu. Co to bylo? Tak to ne. Tak to je moc. To bylo vážně hustý. Jo lidi, takhle prostě to... OK. Musím tam sice jet autem, ale tohle auto jako už nemá cenu mít. Nějaký rychlý auto. No, popadni auto, teď jo. Tak.
Tohle je Lukovo auto. Ty jo, ten ho má vybavený. Jo, jdem na to. Abych se moc přibližoval, Lukas si mě nesmí všimnout. No, no. Bude muset to nějak zvlát. Lidi, můžete mi sakra říct, kudy to jedu? A prosím, já by nemohl sledovat nikoho. Ale jo, naštěstí to... Ne. Tak to ještě, že si mě nevšimnul. No jezdím, ty čurine. Čurine, moje nový zprostý slovo, ty vole. Už skoro nemám. Budu plakat. Luko ti uží, já jsem myslel, že spí... Co? Musím na to šlápnout, jinak se mi ztratí. Kudy jel? Ztrácím ho. Kudy jel? No, klidně. Mě nesmí zmizet, musím to pocit. Kudy jel? Do prdele, ujel mě. Teď už ho nikdy nenajdu. Tohle se nám vymklo kontrole. Na... Nevadí, aspoň si pokecáme, kdo to nechce vidět, tak to lidi, omlouvám se, tak to lidi přeskočte. Protože tohle bude na deal. To můžete to v klidu přeskočit. No, moje schopnosti řízení jsou nejlepší. Kolik mám? Nebudu si kopat zbraně. No. Skoro nic tam nemám šetřit, no. Tady se to stalo. A teď se to nestane. No. To bylo vážně ale hustý. Ou. To vůbec nebolelo, věřím, že ne, to přežije. Se vsákne. Třeba to vtip, tyjo, já se směju taky už jak šuly. Nevaď, se stává. Se stává, když jedu do protisměru. Ach jo. No, no, do protisměru bych neměl jezdit, když to neumím. A zase úplně na tom samém místě. Tak jo, popadnu si zase nějaký auto. Ahoj ženská, nemám rád ženský, takový šlapky jako ty. Tak jo, rozbijeme okýnko, to jde snadno. Tyjo, tohle kdyby šlo v dnešních autech, tyjo, takhle by ukrást, tak to ukradnu normálně už. Ne, to ne, nechci být zloděj, ale prostě šlo by to fakt snadno. Tohle je Lukovo auto. Tak kde seš, Luko? Teď se musím soustředit. Tak jo, jdem na to. Neměl bych se moc přibližovat. Už nemám pití, tak teď. Budu muset prostě už. No však víte, soustředit se. Když jsem bez pití. Konečně už ho nestratím, doufám. Pokud ztratím, tak mé na to zkašlu, tyjo, a v příštím díle si to ukážeme, protože fakt na to nemám nervy. Tvé, ten je hrozně pomalej, když má rychlý auto. A tady zatočil, no jasně, já jo, rovně jak šulin. Fakt, jo. Mě by zajímalo, jak to dopadne. Ne, podle mě ho nestratím a ani nebudu něj blízko. Doufám. Divím se, že si mě nevšimnu, ale OK, beru to. Proč ty tu stojíš? Ale teď se docela i rozjel. Asi ne. Nebo něco takového řekne. To si pamatuju prostě. Asi ne. Koukněte, řekněte to. Uf.
No. Neřek to. Možná na brusko šrotiště. Jo, tady to řeká se ne. Ty jo, na brusko šrotiště by jsem se dobře divil, ty vole. A tady někde to bude. Už jsme u toho, ano, zvládli jsme to. Tady už to je. A zvládli jsme to. Hou. Oh. Klementého Jatka? No jas. Eddie měla si pravdu. No, Eddie. Fajn, musím se dovnitř dostat tak, aby si mě nevšel. Všechno je tu propojený. Já to vím. Viděl jsem a řekl jsem jim to. Ale oni se smáli a řobali. No, dobrý. S ním jsem mohl pokecat, ale já udělám tohle. Nechtěl jsi mi pomoct, tak tady to máš. Jo, on má dobrý auto. A teď jdu jak pán srazí bezdomovce. Oooo. Tyjo, ten ale dobře uskočil. Fakt jo. Tak to... On pořád žije, jde vůbec zabít, počkat, to poznám. Ne, nejde. A tenhle? Taky ne. No dobrý. Já ale vím kudy, protože jsem dobrý. Ou, ty vole, vy to... No je, no. Ukončím to, až budu uvnitř. Takhle to řeknu. No, to bych řekl. No, každopádně fakt doufám, že tahle série se vám líbí. Mimochodem děkuju moc všem, kdo mě stále podporují, jako TGP.cz, Ivo, Teti, tu. Kurva, ten pes bude dělat potíže. Ano, bude. Mimochodem i tu Balls, ti jsou noví youtubeři, mají 4 odběry, ale tam budou dva a zatím natáčí jenom Jura, ale ten je dobrý. Jejich kanál v popisu videa. Dávám prostě... Oh, to jsem zapomněl. No jo, vy to budeš asi smrdět. Je mi to líto. Jestli se Lukas stavil jenom pro pár stejků, tak někoho zabij. Ani se tě nedivím. Každopádně v popisu videa máte kantorka, ti, kteří mě podporují a jsem jim moc vděčnej. Já rád takhle podporuji lidi, kteří si to zaslouží a hlavně ty začáteční jsem začal hodně podporovat. Na ty velký už v podstatě skoro nekoukám, spíš na ty začáteční, že prostě oni si to zaslouží, protože ta jejich tvorba začíná být čím dál tím kvalitnější. A i když mě někteří z nich třeba nepodporují stále, já je podpořím na pohodu. Ty moje neštěkej. Tak. A tady to ukončím, bude to ukládání. Vydá, ukládání. To naštěstí spíš. Tak jo. Ty jo, ty spíš ale vidět, co jsi to kurva dal. Nevadí. Takže pokud se vám to líbilo, nezapomeňte ho hodně lajkem, četbe. Pokud se vám to nelíbilo, tak si nasete, hejtujte, dislajkujte, mě to nevadí, já neskončím, budu pokračovat dál. Až do skonání času, no prosím, a to jsem ožeralej se nejdáku. Tak jo, takže pokud se vám video prostě líbilo, tak lajkujte, sdílejte, komentujte, odebírejte můj channel. Budu vám moc vděčnej a podpořím vás určitě. Prostě ti, kteří mají tak 500 odběrů, 200, 300, tak ty podpořím. I ti, kteří mají 1000 a jsou protože i v 1000 odběrů můžou být začáteční. No nic. Takže tohle by bylo na závěr všechno. Takže užívejte života, mějte se božsky a u dalšího partu ze hry Soma, Mafie 2 anebo nějaký nový série se s vámi loučím. Já, Majku z kanálu Přežegejme.cz a zdar.